česká průměrná rodina může dosáhnout životní úrovně Juhingu. Podobné. Ten pořád nějaký havárie s letadlem, že jo, teď už konečná, ale jednou málem vyskakuj po celé letím na země, to by možná hned na pohled. Na nově, můj muž se chce dívat na debat, tedy pro ironii rozhodně, no. On, pan premiér vůbec je takový...